to? Si to ty? Zdravím, slečno. Vito, si to ty? V té uniformě vypadáš jako fešák. Máma na tebe musí být pyšná. A co chudák Salvatore Montemaggiore, jak se má? Já mávala, čekala už před týdnem. Sal se dal k námořníkům, já jsem v armádě, to je něco jiného. A co kdybys šel dovnitř a dal si se mnou čaj, Vito? Mohl bys mi o tom povyprávět. Díky, ale já teď spěchám. Právě jsem se vrátil, ještě jsem ani neviděl mámu a Francesku. Francesca je moc hezká holka. Není mi jasné, proč ještě není vdaná. No, tak ode mě pozdravuj mámu, Vito. Hej. No tak, Marie, nech ho jít. Jen na jedno, pak se vrátíme. Zapomeňte na to, Midra! I kamer bude! Jedno blbý pivo, ženská blázněvá. To říkali posledně. A pak se vrátil domů ve 3 ráno. Smrděl činem a parfémem nějaké cizí ženské. Hej, Georgie, no tak. Přece nebudeš poslouchat všechno, co ti stará přikáže, ne? Ta bláznivá ženská drží George pěkně pod krkem, co? Zbude víc piva pro nás, ne? Jdeme. Sakra, doufám, že ty jsou naše. Jasně, že naše. Jo, to se v Pearl Harboru říkal taky, když letěli Japončíci a jak to dopadlo. Ty máš ale dobrý oči. Čerstvý z tiskárny. Zdravím, pane Manara. Vy zavíráte svůj obchod? Víš, jak to chodí. Už nemůžu zůstat dál v provozu. No to je mě teda moc líto. Za to může válka, ne? Ne, ty Vito. Kdo ví? Možná po válce zase otevřu. Chodíš za tou děvkou, já to vím. Co na ní vůbec vidíš? Je ještě škaredější, než toho je sestra. Okamžitě na mě přestaň zvlát. Nenávidím tě. Zapadím.